Kořimská kauza nabyla rozměru absurdního dramatu. Umělé božstvo Barbora Škrlová se po Aničce převtělilo i do 13letého Adama. Jde o skvělý test netečných úřadů nebo o případ bezprecedentně krutého týrání. Psychiatři si nad 33letou Škrlovou lámou hlavu. Podle Luboše Rosího o ní mnohé napoví záznam rozhovoru pro Lidové noviny. Mně přijde, že toho je málo, ale že čím víc toho budu vědět, tím více souvislostí budu moci nacházet a objevovat nové věci. Barbora, Adam, Anna. Dvakrát změnila identitu. Nejdříve zmátla úřady v Česku, utekla, potom zmátla učitele a spolužáky v Norsku. Každý den předtím, než šla Barbora Škrlová do školy, tak si oholila hlavu, oblékla se jako kluk, svázala si prsa a ve škole potom dlouhých několik měsíců nikdo nepoznal, že se nejedná o 13letého Adama. Barboře Škrlové se povedlo už dvakrát ošálit úřady změněnou, vymyšlenou identitou. Příběh neuvěřitelný, když žijeme v supersledovaném systému, který lidi sleduje průmyslovými kamerami, prolamuje jim bankovní a listovní tajemství, při udělení víza odebírá otisky prstů, odposlouchává telefony. A v takovém prostoru stačí na ošálení jen to, že máte doklady na existující osobu. Budete si samozřejmě muset najít člověka, který existuje. Pokud byste chtěl vytvořit kompletně jinou identitu, tak byste narážel na obrovské problémy. Změnu identity používají nejčastěji právě zpravodajské služby k ochraně svědků. Barbora Škrlová je také svědek. Zažila trýznění dětí v Kuřimi, možná byla také týrána, teď by o tom měla promluvit. Nemám k lidem důvěru a nemám ani potřebu jako s nimi navazovat žádný kontakt. Čeští policisté, kteří jako první s Barborou Škrlovou po příletu z Norska mluvili, ji popisují jako komunikativního člověka, který se s nimi s důvěrou dělil o zážitky z dlouhého pobytu v zahraničí. Její chování spíše působilo dojmem jako 12letého. Má problém vstoupit do dospělé společnosti, být dospělou ženou, najít si partnera, rodinu a neustále uniká. A to Barbora Škrlová nepřímo potvrzuje vzpomínkou na dobu, kdy si v Česku vytvořila fiktivní postavu 13leté, před světem dospělých a před identitou skutečné Barbory unikající Anny. Vyžadovali, aby ta baronka si kontaktovala s cizími lidmi a mluvila s cizími lidmi, když to ta Anička vlastně začala být jakoby ochranou zdí. Anna podle jejího vyprávění prý nejdříve vznikla jako přezdívka na dětském táboře, na němž před několika lety Barbora Škrlová pracovala jako vedoucí. Potom se to nějakým způsobem takhle vyvinulo, jako přerostlo to vlastně, protože ta baronka byla příliš nepohodlná pro tu společnost. Zajímavý rozpor tak nabízí samotná osobnost současné Barbory Škrlové, bravurně ovládající například matematiku či hru na flétnu, ale zároveň bojící se společnosti, držící se plyšového medvídka a trvající na tom, že být dítětem je pro ni nejlepší. Trpí vleklým problémem a to je ten její už v médiích popisovaný infantilismus. Buď Barbora je obětí, nebo Barbora je nemocný člověk, anebo Barbora to celé manipuluje. Plní něco, čím je někdo pověřil, nebo k čemu je někdo nějakou manipulací donutil. Nitky příběhu vedou k Barbořinu otci, který i podle jedné z policejních verzí stojí v čele zatím nerozkryté sekty. Ani odborníci zatím společenství a jeho pravidla neumí k ničemu přirovnat. Podle nich ale může jít až o desítky lidí, kteří se před více než 10 lety odtrhli od hnutí Grálu a vytvořili si vlastní svět. Že nějaký organizovaný, velice dobře organizovaný zločin, záležitost organizovanou, kde si jedni pomáhají druhým a kryjí si navzájem záda. Když Škrla chce, aby se oni zvedli a odjeli do Norska, tak oni se zvednou a odjedou do Norska. Kde je guru sekty, policie neví. Co už ví, je fakt, že Škrla má spoustu poslušných oveček. Když bylo například třeba pro identitu takzvané Aničky poskytnout úřadům DNA 13leté dívky, přispěchal jeho přítel, brněnský herec Viktor Skála, a na odběr vzal místo neexistující Anny svoji dceru. Další Škrlův sympatizant, dramaturg Martin Fárner, zase ochotně několik měsíců hrál roli otce takzvaného Adama v Norsku. Hledat nějakou velkou logiku, kterou by uznal běžný člověk, za tím chováním těch lidí nelze. Ti lidé zřejmě žijí v nějakém vlastním světě, kde ta logika je posunutá. Kde skončil ten medvídek? Ten skončil v lese. V lese? Jo. Proč? No, na útěku. A vy víte, kde je? Teď už nevím, někde v lese na útěku. On svítil.